Spolehlivý cloud a firemní síť? Vodafone Business. Účinná kyberbezpečnost a chytrá senzorika. Vodafone Business. Každá firma potřebuje spolehlivé ICT řešení. Sestavíme ho na míru a pomůžeme vám tak šetřit čas i náklady. Posílíme i vaše podnikání. Vodafone Business. Já jsem Bára Chalupková a zdravím vás z New Yorku. Já jsem Jiří Sobota a zdravím vás z Traverse City v Michiganu. Oba dva pro vás připravujeme podcast Americká krása. A v srpnu jsme procestovali americký středozápad a ty nejdůležitější státy pro blížící se americké volby. Z toho jsme sepsali reportáž, která je teď hlavní součástí speciálního vydání Respektu k americkým volbám, které se budou konat letos v listopadu. A kromě naší reportáže tam najdete rozhovory, text o americkém westernu nebo třeba příběh amerického snu. A z měsíčníku The Atlantic jsme pro vás vybrali text o tom, jak zásadně americkou pravici ovlivnil zvláštní chlapík, který se považuje za perverta z doby bronzové. Přejeme příjemné čtení a zdravíme vás z Ameriky. Mějte se hezky. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu mého podcastu Nebezpečí a dneska jsem si pozval válečného zpravodaje Martina Dorazína, o kterém zároveň teď do kin se řítí film, dokumentární film, který se jmenuje Jak jinak válečný zpravodaj. Tak Martine, vítám tě tady a díky, že jsi přišel. Já děkuju za pozvání, dobrý den. Martine, jsi unavený válkou? Nejsem unavený válkou, protože ona se dost dynamicky vyvíjí a každý ten úsek je trošku jiný a taky jsou tam jiné regiony. Přestěhoval jsem se mezi tím, takže to taky není, že člověk neupadne do nějaké rutiny, stereotypu. Ale myslel jsem, bál jsem se toho, že to bude tak nějak jako ta jugoslávská válka v té fázi takové té zdlouhavé, kdy jsme neustále mluvili, že tam nějakou vesnici ostřelovali a pak jinou vesnici a nakonec jsme znali všechny vesnice v Bosně a Hercegovině a myslím, že už to nikoho nebavilo. Tady je to opravdu po fázích různých, bohužel teď je Ukrajina v jedné asi z nejhorších fází od začátku toho konfliktu, takže ta únava nehrozí. A proč tyhle ty hlasy, myslím hlasy, které mluví o únavě z války, tak proč se stále častěji ozývají mezi námi Evropany? To je taková ta gaučová únava, když to člověk sleduje v televizi a opravdu se to na něj zpočátku valilo z každé konzervy, kterou si otevřel, lednici a podobně, tak se mluvilo o Ukrajině, je to pochopitelné. Mě to říkali i lidi, kteří tu Ukrajinu sledují a není jim úplně lhostejná. A třeba i moje máma o tom mluvila, že už je toho moc všude a že ona už vypíná mozek, když to slyší jenom slovo Ukrajina, tak to asi má hodně lidí a je to prostě dané tím tou informační technologií a tím, že je daleko víc kanálů, než bylo a opravdu toho bylo příliš mnoho, ale s tím se nedá nic dělat. My to nemůžeme brzdit a říct, že prostě dneska nebudeme vysílat. Co tvojí mámě odpovídáš? No, tak jak kdy na tuhle tu otázku, že toho je moc, že to chápu. Že rozumím, že prostě se na to spousta lidí už nechce dívat, na ty hrozné záběry v televizi nebo poslouchat ty hrozné zvuky a že mají svoje starosti a že prostě už je to pro ně takovou přítěží, i když se to třeba spousta lidí snaží nedat najevo, tak myslím, že to tak je, no je třetí rok války. Když jsem před časem dělal rozhovor s tehdejším, řekněme, něco jako bezpečnostním poradcem prezidenta Zelenského, panem Danilovem, ptal jsem se ho na podobnou otázku z únavy Evropanů z války. Tak on se na mě tak díval a pak položil takovou sugestivní protiotázku, z čeho přesně vlastně jsme unavení, jestli z toho, že umírají ukrajinské děti, tak z toho jsme unavení, nebo budeme unavení z toho, až budou umírat ty evropské naše děti. To tenkrát na mě jako poměrně zapůsobilo, a vlastně si od té doby pořád tak nějak jako cyklicky říkám, proč se nám třeba jako novinářům tohle to nedaří zpřítomnit tak, aby ti lidi, o kterých ty říkáš, že leží na gaučích a cítí tu gaučovou únavu, tak aby tyhle ty úplně elementární vlastně věci pochopili, tak jak to formuloval například Danilov. Protože to by nemělo být tak těžké na pochopení. No, tak asi je to takové slovo do vlastních řad. Ono ale zpravodajství má svoje pravidla, to se nedá nějakým způsobem moc radikálně měnit.
volba témat možná, ale základní zpravodajství musí být pořád stejné, tam se nedá s tím nic prostě pohnout, udělat, víc tu Ukrajinu ukazovat z jiných pohledů, třeba dělat i věci neválečné, což se taky občas povede, a taky je ten tlak i vlastně v rozhlase, aby tam byla jiná ukrajinská témata. A ono se to takhle bude vyvíjet, bude se to takhle měnit, protože je to důležité ukázat i něco jiného. Ovšem těch událostí a těch hrozných událostí je tolik, že ty jsou na prvním místě. Prostě když se stane nějaký masakr, tak nemůžeme mluvit ten den o tom, že se otevřely diskotéky a pláže. To by bylo takové jako kýčovité, bych řekl dokonce. Ty znáš poměrně dobře Rusko zároveň. Měl jsi tam hodně kamarádů, nevím, jestli pořád máš, a vlastně by mě zajímalo v této souvislosti, proč podle tebe z těch rozhovorů třeba, které máš s lidmi, které v Rusku znáš, tak proč Rusové s tou válkou stále souhlasí, když umírá víc a víc lidí na obou stranách? Já mluvím s lidma, kteří s tou válkou nesouhlasí. S Rusy, ať už jsou to ruští občané, nebo žijí v Evropě, už mají jiné občanství, a s těma, kteří tu válku podporují, není možný příliš dialog, jsem zjistil, že to k ničemu nevede, protože oni to svoje melou pořád dokola a nechtějí slyšet nic jiného, protože už jsou přesvědčení sami sebou tou propagandou, nebo si to namlouvají, že to vlastně není válka, nebo že na tu válku mají právo, že to jsou jejich území. Takže tam prostě ta debata není, jo, ta skončí v momentu, kdy ten člověk prostě přestává poslouchat toho druhého. Já se jim snažím porozumět, proč to tak je, ale oni se nesnaží porozumět tomu pohledu ukrajinskému a našemu. A proč myslíš, že se nesnaží? Je to pro ně pohodlnější, bezpečnější. Oni mají pocit takové jakési falešné národní jednoty, že konečně je něco, co to Rusko mnohonárodnostní sjednocuje, že to je ta imperiálnost, ta velikost. Někdo v tom vidí obnovení Sovětského svazu, což tam je taky přítomné, je tam silný náboženský prvek, ta pravoslavná církev, která taky mluví do politiky a není nestranná v záležitosti Ukrajiny, není úplně tak křesťansky k tomu nepřistupuje, tedy zvláště patriarcha, bývalý tedy příslušník KGB. A ty lidi vždycky se chtějí přimknout něčemu takovému většinovému, zvlášť když jsou trošku ohrožení a ví, že ten jiný názor by byl pro ně nebezpečný nebo nepříjemný, třeba v rodinách, kde jsou taky v ruských rodinách, jsou různé názory, tak někde mají to tak, že se o tom vůbec nebaví, o Ukrajině a o válce, že si to zakázali, ale to jsou takové ty inteligentnější rodiny, v každé rodině to je, není to úplně jednolité, jsou tam odpůrci, příznivci a podobně. Ti tvoji kamarádi, kteří s válkou nesouhlasí, pořád jsou v Rusku? Ne, spousta z nich dávno odjela, někteří už před časem, kdy začali chápat, že to v tom Rusku nedopadne dobře, že pro ně to bude špatné a pro tu celou zemi, museli opustit. Třeba Anton Litvin v Praze, organizátor festivalu Kulturu, z velice zajímavého, který teď právě probíhá zřejmě někde, doporučuji. A spousta lidí na ně nabalených, kteří navazují vlastně na tu prvorepublikovou tradici té bílé emigrace svým způsobem, a jsou to lidé evropští, normální, jiní si vybrali země, které se jim víc líbily, ale víceméně tady je důležitá u nás ta ruská komunita, která je silně protiputinovská, proto ostatně z Ruska utekli, odešli už před časem, někdo dřív, někdo později. A to je to takový zárodek třeba toho budoucího Ruska potom. A věříš, že něco takového je možné jako budoucí Rusko, které bude jiné? Určitě ten historický vývoj jde vždycky v nějakých vlnách ruské dějiny, to v podstatě potvrzují, vždycky je takový jako hodný car, pak je car hodně zlý a vždycky se to mění i u generálních tajemníků komunistické strany Sovětského svazu, to v podstatě tak to měnilo, že vždycky potom to hrozné období dosáhlo nějakého vrcholu, pak je to trklo, takže musí trošku jako přibrzdit, ale jestli se ta společnost promění úplně, tak tam vůbec nejsem optimista. Já se tu a tam vracím k jednomu takovému kreslenému vtipu, který jsem viděl v jedných ruských opozičních novinách před časem. Tam se Vladimír Putin kouká z okna Kremlu a kouká se na takový dav Rusů, který stojí někde dole na Rudém náměstí.
A on se jich ptá, co ještě budu muset udělat. Řekněte mi, co budu muset ještě udělat, abyste proti mě povstali. A oni nic neříkají a koukají na něj apaticky. Co si myslí, že bude muset ještě Vladimír Putin udělat, aby proti němu povstali? Protože řekněme, že poslední demonstrace a nebyly úplně jako masové, byly někdy za Navalného v roce 2012. Oni byli ještě i potom takové větší demonstrace, ale potom, když jsem tam byl zpravodaj, tak jsem chodil na ty demonstrace a viděl jsem, že těch lidí je čím dál tím míň, že ta politika zastrašování je úspěšná a dneska už by si to vlastně nikdo nedovolil, protože by skončil ve vězení na několik let a ta společnost, která je to zdravé jádro normální, uvažující, které je pro mírový život se všema a ne pro tu Putinovu koloniální politiku, tak teď vyčkává vlastně. No, to je takové období, kdy oni zalehli na dno a teďka já proto ani s nima moc nekomunikuju, nemluvím s nima, s těma lidma, s těma kamarádama, nepíšu jim, protože vím, že se to může dostat do nepatřičných rukou, ta naše komunikace, a oni by měli velké problémy, takže všichni čekáme, ale nevíme, jak dlouho to vlastně všechno bude trvat. Jo. Někteří lidi nemůžou odjet, protože tam mají nemocné rodiče třeba, takže se snaží prostě jenom přežít. A ta společnost, která je lhostejná, nebo která, na kterou uslovil Putin tím dotazem v té karikatuře, co ještě musím udělat, abyste povstali, tak tam je to možné jedině v případě nějakých sociálních otřesů, tím, že se jim radikálně zhorší jejich materiální situace, ale to zas Putin dělá velice chytře a většina lidí v podstatě v Rusku žije tak, jak žila předtím, snaží se to i sami sobě namluvit, dělají stejné věci, restaurace, koncerty, kultura, fotbal, cokoliv prostě a říkají, že to tady zase není tak hrozné. A tím on je vlastně takhle uspává a kupuje si ten sociální smír, a nedá se teda uvažovat o tom, že by tam bylo nějaké povstání v dohledné době. Možná ten pokus byl ze strany, bohužel tedy špatné Prigožina, vojáci, ti jsou vždycky takový radikálnější, když se jim něco nelíbí, tak to umí dát najevo, ale to se nepovedlo a myslím si, že dlouho tam v té armádě žádný takový odpor proti Putinovi nevznikne. A navíc to nebyl odpor proti válce s Ukrajinou, ale proti špatnému vedení té války. Já jsem zmiňoval, že ty tady seš v Praze a v dalších českých městech teď především proto, protože tady o tobě poběží dokument Válečný zpravodaj. V tom dokumentu, na který jsem se díval před naším rozhovorem, tak jsou zachyceny hodně tvoje výjezdy na ty frontové linie, na území, kde vlastně ta válka už je bezprostřední, je hmatatelná. Podle čeho si vybíráš místa, kam jezdíš? Podle toho, kde je to nejkritičtější, kam se člověk taky dostane, ne všude. Pro novináře je dost oblastí uzavřených, i pro humanitární pracovníky se uzavírají města. Je to na zvláštní povolení, třeba jenom s nějakým důstojníkem jejich armády. Ale já to dělám spíš po známostech, protože vyjednávání oficiální, psaní dopisů, čekání na odpověď je strašně zdlouhavé a ne vždycky se to podaří, protože ty vojáci mají svoje starosti samozřejmě a ne tam vozit novináře, i když by samozřejmě měli dbát i o tu mediální stránku toho konfliktu, zvlášť teď v době, kdy to pro ně nevypadá moc dobře. A ta místa prostě jsou daná tím vývojem. Je to hlavně ta východní fronta, která je taková nejproměnlivější teď bohužel v neprospěch Ukrajiny, to znamená Donbas, oblast Charkova, možná teď znovu Záporoží. To bude hodně aktuální. Jak se vlastně změnil život v těchto přífrontových oblastech? Já jsem teď byl, když jsem se vrátil teď z Ukrajiny před pár dny, a tak jsem byl na Donbase, byl jsem se podívat v takovém městečku, ono je poměrně velké, protože vlastně všechny vesnice jsou velké na Ukrajině. Tak tohle dejme tomu takové městečko Konstantinivka, o tamto tě Časiv Jar, který už je totálně zničený, zhruba tak jako 10 kilometrů daleko. Ozývala se tam hodně střelba, zároveň mi tam popisovali místní, že tam pravidelně dopadají letecké bumy. Tak tohle je běžná realita v těch městech, které jsou pár kilometrů od frontové linie. Je to tak v podstatě všude podél té frontové linie.
Ohrožené je hodně velké město Záporoží třeba, které každý den čím dál tím častěji také jako tím terčem, protože je blízko frontové linie a Putin dal jednoznačně najevo, že chce celou záporožskou oblast a dobytí Záporoží by pro něj bylo obrovským triumfem, daleko větším než ta městečka v Donbasu. Ale tam taky, tam je to priorita, nemá všude stejnou intenzitu těch sil, které tam vysílá, taky už je vidět, že mu docházejí svým způsobem tady ty prostředky. A život v těch, když se ptal na ten frontový život, tak je všude v podstatě podobný. Tam, kde to ještě jde, tak jsou třeba otevřené do poslední chvíle obchůdky malé, ty velké už jsou dávno zavřené, nefungují pošty, úřady, ale občas tam narazíš z ničehož nic, v rozstřílené vesnici ještě funguje nějaký kiosek třeba, což mě fascinuje, protože tam pořád ještě někde se schovávají ty místní, který jako zvlášť, oni nechtějí ty rodinné domky svoje, tam odtud nechtějí. Z bytu, z paneláku člověk nemá takový problém někam odjet, protože nemá k tomu takový vztah, ale prostě s tím malým hospodářstvím ti lidi se nechtějí rozloučit, jo, a nechtějí odjet. My jsme teďka evakuovali od Vuhledaru nějakého člověka, kterému pár dní předtím ta raketa zničila celý barák a jeho dcera nás poprosila, abychom pro něj přijeli. Jsme ho zabírali, ale ty lidi, u kterých potom bydlel náhradní ubytování, tak tam zůstali celá rodina a říkali, ne, my ještě jako se nechystáme, teď tady máme krávu a kočky a všecko, co s nima bude. No často jsou tam ale také děti, nebo jsou minimálně k vidění děti. To jsem si teď znovu říkal právě v té Konstantinivce. Tak když jsou to staří lidé, tak člověk pochopí, že tam prostě chtějí zůstat, už si nechtějí zvykat na nic nového. Dospělí konec konců také, ale proč tam zůstávají rodiny s dětmi? No to je velký hazard. Ona je tam vlastně ve většině těch oblastí vyhlášená povinná evakuace rodin s dětma, ale tak ne všichni to poslechnou toho příkazu, i když by měli v zájmu těch dětí. Když oni se chtějí nechat zabít, tak ať tam zůstanou, ale ty děti by měli vyvést aspoň k příbuzným, což se vždycky dá. Každá rodina má někde nějaké známé příbuzné, kteří by to dítě přijali. Já si myslím, že to je šílenství tam zůstávat s dětma. A má cenu, když to položím takhle kacířsky tu otázku, tak má cenu jako riskovat a jezdit tam zachraňovat tyhle ty lidi. Protože to, co ten dokument s tebou také ukazuje, ty poměrně často jezdíš s Olegem Tkačenkem, který je, dejme tomu, jako humanitární pracovník, pastor, prostě člověk, který pomáhá spoustě lidem. A pekař. A pekař, ano, peče chleba a vozí ho tam a rozdává. Tak ale přitom hodně riskuje, on sám má rodinu, má malé děti a nasazuje svůj život. Připomíná mi to vlastně, když jsem byl v Charkově v dubnu 22, Charkov byl hodně ostřelovaný. Mluvil jsem tam s humanitárními pracovníky, kteří dělali něco podobného, jezdili s pomocí na Saltivku, velké sídliště, které bylo pod velkou palbou. Jezdili a je v podstatě pořád, a je periodicky. Znovu hodně, ano. A oni tam dál jezdili a považovali to za svůj povinnost, ale zároveň se rozčilovali, že prostě ty lidi odtamtud nechtějí odejít a že oni kvůli nim nasazují jako svůj život. A že to je prostě hrozně nezbezpečné a taky nezodpovědné od těch lidí, tak má cenu těmhletěm lidem pomáhat, protože oni by mohli odejít a prostě neodejdou a další lidé kvůli nim nasazují svůj život. My jsme o tom taky s Olegem kolikrát mluvili, jestli to má smysl těm lidem pomáhat, jestli jim to neprodlužujeme víc to utrpení, když jim přivezeme nějakou tu humanitárku, kdyby ji neměli, že by sami pochopili rychleji, že tam není radno zůstávat. No ale když tam jsou, a většinou se jede pro lidi, kteří už jsou nahlášeni na tu evakuaci. Ale často se stává, že tam přijedeme a ti lidi se mezi tím rozmyslí a říkají, nechtějí odjet, hlavně u starších lidí, kteří jsou takový citlivější a víc spojení s tím svým malým hospodářstvím tam, nebo se zavřou doma a potom neotevírají. To jsou taky situace, které nastávají. Jak hodně jsou tam ti lidé v těchto městech nebo vesnicích proruští? Já vím, že se to asi na přesná čísla nedá vyjádřit, ale z toho, jak ty s nimi mluvíš, tak jak velká skupina je těch, kteří tam zůstávají, protože čekají na ten ruský svět, že je přijde osvobodit? To jsme viděli teď ve Vuhledaru,
který už je okupovaný ruskou armádou. Ukrajinci se odtud stáhli, ale tam bylo zhruba 100 lidí roztroušených po městě ve svých bytech, ve sklepích a různě na chodbách žili v paneláku, protože tam to bylo nejbezpečnější, anebo v podzemí pod školou číslo 2, kam jsme jezdili s pomocí, a tam byly hlavně ženy, tam zůstaly, z těch mužů tam asi už nebyl skoro nikdo, ale ty potom osvobození, takzvaném tedy z jejich pohledu, vítali ty ruské vojáky, ještě se natáčeli pro ty ruské telegramové kanály, televize, které toho okamžitě zneužili, tak jsme viděli, že to je ten ruský svět, ale já jsem to tušil už předtím, prostě to vypozoruješ, kdo je kdo, ale ne, tam není možný selektovat moc tu humanitární pomoc a říct, vám to nedáme, protože si myslíme, že tady čekáte na Rusy, a vám to dáme, protože vy jste pro ukrajinský nebo pro Ukrajinu. A to by jako bylo strašně divně by to vypadalo. Kolik těch lidí je? Přijde ti, že to je menšina a že se to číslo jakoby zmenšilo od roku 2014, kdy došlo k prvnímu jako velkému napadení Ukrajiny do dneška? No, pro ruských. Těch lidí je pořád hodně po celé Ukrajině, v Oděse třeba, na tom východě také, kteří jsou pro ten vstup Ruska vlastně, nebo by se tam si myslí, že jim tam bude líp v tom Rusku. Není to zanedbatelná část prostě veřejnosti, a pak je ta šedá zóna pořád, že, která prostě váhá, neví, co je pro ně lepší. To je taky dost velká, to znám takové lidi v Oděse třeba, jo, kteří by nebyli, oni jsou takový ani pro Ukrajinu, ani pro Rusko, ale nebyli by proti, kdyby to pro ně znamenalo nějaké zlepšení a konec války. Tak to je masa docela velká lidí, která si říká, už aby to skončilo a nám je jedno, kdo tady bude vládnout, protože my tady stejně budeme, je to tady stejně naše a snad to nebude tak hrozný. Je novým trendem téhleté války po 2,5 letech to, že Rusové, nebo jedním z nových trendů, že Rusové posílají drony v těch oblastech blízko fronty, aby zabíjeli civilisty, protože mohli jsme vidět některé obrázky třeba z Chersonu, velkého ukrajinského města osvobozeného, jak tam drony lítají přes řeku a třeba na někoho hodí výbušninu, kdo jde nakupovat, a ten člověk je pak mrtvý. Tak je to nějakou jako novinkou těchto dnů? No, spíš ty drony jsou lepší, než byly na začátku. Opravdu si ten cíl dovedou vybrat a zaútočit na něj velice přesně, a jsou, ten boj proti civilistům je součást té ruské války, toho zastrašování, takže to zcela jistě nejsou jen vojenské cíle, jak nám každý den tvrdí tam ti generálové na ruském ministerstvu obrany, kteří mají ty briefingy. Tak to je někdy až komické, když je člověk přímo na místě, třeba v Oděse, kde Moskva vyhlásí, že slavnostně zlikvidovala muniční sklad v přístavu nebo dodávku munice, která tam připlula s nějakou jakoby civilní lodí, že ji zasáhla. Tak když jsem u toho a vidím, co to zasáhlo, a vidím, že tam žádná munice nebyla, protože to by byl randál, prostě série výbuchů, a vidíme to v Rusku, kde když zasáhne ukrajinský dron muniční sklad, že to třeba ještě 3 dny bouchá. Viděli jsme to ve Vrběticích třeba, takže víme, jak to vypadá. A tohleto porovnat vlastně s tou ruskou lží lze okamžitě na místě tím svědectvím, protože je tam důležité taky být. Jo. Takže musíš častěji přijíždět taky. A další novinkou mi přišlo, že je, nebo dalším takovým, řekněme, novým obrazem, dejme tomu od letošního března, třeba v Charkově, ale nejenom tam, je to, že Rusové zdokonalili ty letající pumy, KAP se jim říká, a ty už dokážou zničit celý velký dům a ještě tam nechat velký kráter, tak často mi taky přijde, že jsou právě namířeny vůči jako civilním cílům, lítají na domy, kde žijí normální jako lidé. Ale třeba v Charkově pořád hodně lidí žije, je tam třeba 800-900 tisíc lidí, což je méně, než bylo před velkou válkou, ale pořád je to poměrně dost. Tak co vlastně Rusové chtějí dosáhnout používáním takových jako brutálních zbraní, když je stejně vidět, že Ukrajince tohle to nezlomí do té míry, že by třeba ten Charkov opustil? Ten Charkov je zajímavý, ono to bylo plus minus stejné i v jiných městech, ale tohle je opravdu velké město, druhé největší ukrajinské, a na začátku ti lidi odjeli, když to vypuklo, ten Charkov, když jsem tam byl, tak ulice byly prázdné, protože všichni prchali, pak se začali vracet a teď už je tam skoro stejný počet lidí, jako tam byl před válkou, o něco méně, ale mnohem víc než ten první rok třeba.
Vracejí se tam, protože nemají kde žít, došly jim peníze, ta sociální výpomoc není všude tak ve všech zemích tak úplně ideální, nebo se prostě chtěli vrátit, protože tam nechali rodiče nebo děti a podobně. To, že je Rus bombarduje, je proto, že chce změnit veřejné mínění na Ukrajině. Ví, že nezmění názor Zelenského a jeho týmu, nezmění názor vojáků, armády, zvláště těch bývalých dobrovolnických oddílů, těch ukrajinských obránců už od roku 14, tam je to marné, ale co může změnit, to je nálada ve společnosti a to je cíl vlastně těchto drsných, brutálních, hnusných, v podstatě teroristických útoků na paneláky a na tržnice. Jaká je teď nálada v ukrajinské společnosti? Je pochmurnější, je méně odhodlanější? Vzhledem k tomu, že Rusové se trvale být za cenu jako obrovských ztrát, jak lidských, tak té techniky na Donbase postupují? Ta nálada je horší, je tam taky taková únava, ale tam ta únava je pochopitelná, není gaučová, je to prostě z těch neustálých poplachů. Jinak jinou únavu cítí asi rodiče menších dětí, které musí posílat občas i do školy, nejde všechno online vyřešit, musí chodit do práce. Vypínání elektriky, výpadky vody, to všechno jako se akumuluje v těch lidech, ale tohle to oni dokážou snést většinou s nějakým, protože na to sílu mají. Ale co neví, tak co je asi dost drtí, je ta špatná perspektiva té vývoje té situace, že tedy to dopadne asi nějakým pro Ukrajinu dočasně možná nějakým nepříjemným kompromisem, možná už příští rok, k tomu se tak zhruba schyluje. A to je pro ně asi daleko horší psychicky. Ale takovou spruhou byla ta kurská operace a je. Tehdy jako ta společnost zase ožila, měla nějakou naději, že... Což je zabrání části území, kdo by nevěděl, v Ruské federaci. Ukrajinci říkají, že to je deokupace někdy. To jsou historicky ukrajinská území, která jsou takhle kolem té hranice, to tak v pohraničí bývá. Je v Krasnodarském kraji a tam z toho východu vlastně Ukrajinci někteří říkají, že by to měli teda, když už osvobodit, tak celé, včetně těch území Ruské federace dnešní. No ale ta spruha dlouho nefungovala, ta kurská operace se zastavila, vlastně Ukrajinci tam pořád jsou na území Ruské federace. Putin tam zřejmě pošle ty severokorejské vojáky, tak o tom uvažuje, plus na Donbas, takže se to bude vyvíjet zřejmě směrem k tomu, že je budou čím dál tím intenzivněji vytlačovat z té kurské oblasti, ale pro Putina to není tak velký problém, nebo to zastírá, že je to problém vlastně, že ta válka už je na území Ruské federace, že byla překročena další červená linie, kterou si stanovili, kdy vykřikoval, že jakmile se to prostě tam něco stane v Rusku a bude to mít tuto podobu, takže Rusko má právo. Je změna vojenské doktríny vlastně, že Rusko má použít i jadernou zbraň. Tu taktickou měl asi na mysli, ale toho se taky bojí vlastně, neví, co by to vyvolalo tak úplně. Takže to je, to je to velká nejistota, jsou to hrozby Putinovi, které také asi moc ty Ukrajince, obyčejné normální Ukrajince, prostě jim k nějakému optimismu nepřidají, ale opravdu se tam hodně vracejí, viděl jsem to různě, takže část nějaké té naděje tam je. Ty v tom dokumentu Váleční zpravodaj také říkáš, že bys nechtěl být v roli nebo v kůži prezidenta Zelenského, který bude muset časem rozhodnout o nějaké míře dohody nebo kompromisu na ukončení té ruské války. A bude to mít velmi obtížné, protože spousta Ukrajinců doteď umírala a umírá vlastně za osvobození všech těch dočasně okupovaných území. Spoustu rodin ztratilo tam své blízké a jestli prezident Zelenský se bude chtít dohodnout na nějakém kompromisu, který bude obsahovat vzdání se části toho území, tak pro mnoho těch, kteří bojovali a umírali, to může znamenat jako velké nepochopení, proč to teda dělali do téhleté doby. Tak jaké je vlastně podle tebe dilema Zelenského a jak si vlastně vede jako válečný prezident zatím? Tak zatím se nechce vzdát žádných území, zatím neustále opakuje, že nebude obchodovat s Ruskem s územími, že Ukrajina se musí dostat na hranice mezinárodně uznané. Z počátku 90. let z vyhlášení nezávislosti, včetně Krymu,
on vlastně nic jiného teď asi říkat nemůže, protože jsou tam obavy z toho, jak by to přijala armáda. Lidi by si řekli, tak jsme tady nesmyslně umírali tady a co jsme tady vlastně, proč jsme bojovali, no to jak si položil tu otázku. Takže bude zřejmě nějakou formou zpracovávat veřejné mínění, pokud tedy se rozhodne, ale zatím podle mě to rozhodnutí nepadlo, že by měl začít s přesvědčovací kampaní, vysvětlovací kampaní, ovlivňováním nějakým spinováním třeba to, té společnosti, ale není vyloučeno, že k tomu dojde. Ale já si nemyslím, že teď ještě jsem, že bych viděl nějaké náznaky toho obratu, protože se čeká taky na americké volby, to bude asi dost důležité. Ale jistou novinkou je, že Zelenský v poslední době mluví vlastně o tom, že válka by mohla skončit ten příští rok, což dříve neříkal, ne? No, on říkal různé věci, taky se to objevovalo už předtím, různé termíny, kdyby to mohlo skončit, ale no to by muselo skončit, kdyby to mělo být příští rok, tak by to muselo skončit nějakým nepříjemným kompromisem pro Ukrajinu zřejmě. Já už jsem tady zmiňoval Olga Tkačenka, tvého častého průvodce do těch vlastně frontových pásem, tvého přítele nebo kamaráda. On měl původně pekárnu ve městě Pokrovsk, což je město, které Rusové zatím nedobyli, ale jsou od něj hodně blízko. Asi mnoho lidí už tam nezůstává, tak co se stalo s pekárnou Olega Tkačenka? Kam on ji vlastně přesunul, jestli ji přesunul? Pomohli jsme mu s přesunem té pekárny, to byl Koridor UA, česko-ukrajinská organizace Team for Ukraine, česká společnost, protože jsme ho přesvědčovali, že aby tam nezůstával příliš dlouho s dětma. A taky kolem té pekárny jsou takové objekty, které byly pro Rusko cílem. Je to tam celé rozbombardované a jenom nějakým zázrakem ta pekárna ještě zůstala v tom areálu garáží a nějaký hal stát. To je taková budova vlastně za vrátnicí, jenom nevelká. Ale i zaměstnanci už se báli chodit do práce, ti uprchlíci vlastně, kteří byli zaměstnanci. A Oleg tam chtěl zůstat, protože měl velkou zakázku na chléb od OSN a na distribuci toho chleba, ale podařilo se nám ho ukecat, že opravdu není dobré tam zvlášť s rodinou pobývat v tom Pokrovsku. Takže se přestěhoval do Slovansku, kde buduje novou pekárnu, chce jít co nejrychleji otevřít a teď ostatně tady bude s rodinou se pohybovat po České republice, takže bude možnost s ním i promluvit, bude na těch besedách, po filmu, které budou v Praze, Brně, v Uherském Hradišti, Jihlavě, v Valašském Meziříčí a Rožnově. A je to tady všechna informace na stránkách, třeba na facebookových Válečný zpravodaj film. Takže on s ním bude možné si promluvit o tom, ale nebyla to jeho vlastně první pekárna v tom Pokrovsku, byla to přinejmenším druhá nebo třetí. U tom, když mu vybombardovali tu druhou nebo první pekárnu větší v Marjence, to bylo na začátku ruské invaze, kdy tam Rusové prostě postoupili velice rychle v podstatě, tak tu nestačilo zachránit. Tam zůstaly pece, které jsou strašně drahé, na chleba, zařízení, všechno. A to převezl vlastně do Pokrovsku a z Pokrovsku se to teď vozí do Slovansku. Což je další velký cíl Rusů, protože kdyby vlastně dvou městí Slaviansk Kramatorskem dostali, tak Putin si bude moct říct, že má celý Donbas. Nepochybně o to bude hodně usilovat. Tak proč Oleg vlastně ty pekárny znovu a znovu buduje? A to v oblastech, kdy on je znovu a znovu může přecházet. Jednak pochází z Doněcké oblasti a říká jeho žena Ženia, že nás odtud nikdy nikdo nedostane, se takhle odhodlaní, ale samozřejmě, kdyby tam byla taková situace jako v Pokrovsku, tak bude muset o tom přemýšlet. Ta pekárna musí být blízko, protože chleba se nedá vozit přes půl Ukrajiny, bylo by to neekonomické a nákladné a zdlouhavé hlavně, takže on by tam stejně s tím musel jezdit a tohle to zatím jeví jako optimální, protože ten Sloviansk přinejmenším je dost daleko od té válečné linie, relativně teda. Jakmile by se tam Rusové dostali s těma bombama, s těma kabama, jak jsme o nich už mluvili, leteckýma pumama, ta situace by se radikálně zhoršila. Teď tam lítají rakety, Kramatorsk,
Slaviansk, na to se dá zvyknout, teda nevím, jak se to dá vysvětlit, ale ti místní lidi už tím žijou, s těma raketama. Ale ty Pumy jsou něco úplně jiného, to je vlastně takové skoro kobercové nálety, které ničí, zvlášť ta velká třítunová Puma dokáže zničit celou čtvrť, nejenom jeden dům. Takže tam by asi ta situace byla kritická, zatím to tak nevypadá. Tam ty obranné linie se docela drží, že s podivem v té oblasti na východ od vlastně Slovensko-Kramatorsku. Takže si to Oleg takhle vybral prozatím, no a když bude potřeba, tak asi zase budeme stěhovat pekárnu jinam. Pravdou je, že do Kramatorsku nějaká ta raketa dopadne v podstatě skoro každý den. Často. Do Slovensku několikrát za týden. Když jsem tam teď byl, tak za tu jednu noc tam dopadly 4 rakety. Bylo to poměrně dost slyšet, jako brněla okna nebo okenní tabulky. A pro jistotu jsem se odstěhoval po zbytek noci do koupelny, kdyby se náhodou to sklo rozlítlo, aby mě neporadil. Dobrý nápad, no. To jsem se tě chtěl právě taky zeptat. A já když na ten východ jezdím, tak se snažím vyhýbat třeba hotelům, protože hotely jsou častým terčem těch ruských raket. Změnila se nějak práce tebe jako válečného zpravodaje v těch posledních měsících, že třeba neděláš něco, co si ještě před časem dělal? Nedostaneme se tam, kam jsme předtím jezdili. A navíc to, že tam působí ty FPV drony, First Person View, čím dál tím víc, a my nemáme prostředky pro, nemáme rušičky. Těch je strašně málo a jsou drahé, mají je vojáci nebo bohaté humanitární organizace. A bez nich je to tam opravdu ruská ruleta, prostě velké riziko. To se hodně změnilo, což nám hodně komplikuje tu práci s rozvojem, teda mě, Olegovi. Já tam jezdím občas, ale Olegovi, jeho lidem, to strašně znepříjemňuje život tam, a myslím, že všem, teda nejenom Olegovi, protože to je zase úplně jiná situace bezpečnostního hlediska. A takže teď scháníme třeba nějaký ten RAP, to znamená ty prostředky radioelektronického boje, nebo spíš obrany proti těm dronům. Ono je to složité, protože Rusové je neustále zdokonalují, taky učí se strašně rychle, a to nám to prostě tu situaci kardinálně změnilo docela. A ty jsi se přestěhoval, nebo teď působíš nějaký čas v Oděse, předtím jsi byl v takovém velkém ukrajinském městě, hrozně zajímavém Dnipru, které je známé svými vojenskými a kosmickými závody, tak kde je život vlastně lepší pro tebe? Pro mě je určitě zajímavější v Oděse, kvůli moři, počasí, lidem, pověsti Oděsy, historii Oděsy, která je strašně zajímavá a je taková poučná pro vlastně celý ten postsovětský prostor, jak tam ty různé národy spolu žili, a je to také velké židovské město s židovskou kulturou, což ty ostatní sice trochu taky jsou, ale Dněpropetrovské především to, jak jsi říkal, průmyslové obrovské centrum. Tady to je, ale synagogu tam mají velkou. Synagogu mají krásnou v Dněpropetrovsku, nádhernou, mají starou a novou. Kdysi to bylo čistě židovské město, 90% obyvatel byli Židi a slovanské obyvatelstvo bylo někde na okrajích, ale bohužel komunisti to město uzavřeli, byl tam ten raketový výzkum, nesmělo se tam jezdit jenom na zvláštní povolení, protože tam vyvíjeli a vyráběli rakety, a to město teda ten bolševik hodně poničil, hodně pobořil, takže je takové, no, člověk to musí mít tam rád, aby tam mohl žít, je zajímavé samozřejmě, ale ta Oděsa je pro mě daleko zajímavější a je to navíc region, kam jsem sice jezdil, ale který jsem tak úplně neznal, takže zase něco jiného. A ke konci našeho rozhovoru, někdy se stává, že některé věci nejsme schopni ještě vidět nebo dostatečně jako vyhodnotit. Když teď vidíme, že Rusku pomáhá Severní Korea svými vojáky a víme, že Rusku také pomáhá Čína a Irán, tak když člověk udělá takové jako ohlédnutí do minulosti nebo paralelu, jakkoliv může pokulhávat, tak podobná jako osa zla tady kdysi působila nacistické Německo, Itálie, Japonsko. A než si vlastně byli lidé před druhou světovou válkou schopni vyhodnotit, že to směřuje k něčemu hodně nebezpečnému,
tak spoustu lidí to dlouho jako nevidělo, nebo si to nebylo ochotno připustit, nebo od toho dávali ruce pryč a vlastně politiků nebo lidí v těch západních společnostech, kteří by dostatečně rychle si uvědomovali, pozor, něco se na nás nebezpečného řítí, proto musíme udělat daleko víc pro to, aby se to nestalo, aby to neohrožovalo naši svobodu a náš způsob života a našich spojenců, tak bylo poměrně jako málo. Nejsme v podobné situaci dneska, že už se tady ta osa zla dávno sformovala, že my si pořád namlouváme, že se nás to vlastně nějak jako netýká a že se to možná týká Ukrajiny a tam nějak si to vyřídí. Spousta lidí je ve fázi takového popírání toho nebezpečí, ale ta osa opravdu existuje, ta synergie je děsivá, Rusko, Irán, Severní Korea. Asi jako novináři by o tom měli víc psát, víc mluvit, víc to dostat do obecného povědomí, že tohle už se nás sakra týká, protože když se spojí tyhle ty totalitní šílené státy, tak to určitě nebude pro nás bezpečné, lepší, nebo nemělo by nás to nechávat úplně lhostejnými, protože tohle už se bude týkat opravdu všech. Oni se nezastaví, pokud tedy Ukrajina bude z jejich pohledu vítězstvím, no tak pokud budou snovat další plány. Ti severokorejští vojáci nejsou žádnou obrovskou vojenskou posilou, ale oni tam jedou jako na cvičení, jako na výcvik. Takže to nebezpečná situace pro Jižní Koreu například. To jsou vojáci, kteří vlastně už nemají tu bezprostřední zkušenost bojovou z 50. let, ta generace už odešla a oni potřebují někde získat ty návyky, seznámit se s používáním ruských typů zbraní, které jim Putin dodá a oni zase působí jako muniční sklad pro Rusko. A takže tohle to je taky důsledek, jo? Že to je příprava zase na něco ještě dalšího a možná ještě horšího a daleko větší problém. Takže když to zastavíme teď, tak se nám podaří zastavit nějakou řetězovou reakci nebo minimálně zamezit vzniku dalších konfliktů. Tak Martine, já ti děkuji za tento rozhovor a přeju ti dál hodně zdaru. Já moc děkuji. A vás, dámy a pánové, zvu do kina nebo do kin, protože to poběží v celé řadě kin na dokument o Martinu Dorazínovi, Válečný zpravodaj. Myslím si, že určitě stojí za vidění. Tak mějte se hezky.